Ještě jednou hezké ráno, ranní ladění je tady pro vás a jak jsme slibovali informace z oblasti ekonomie, tak teď je ten pravý okamžik, protože mezi námi vítáme ekonoma Tomáše Jelínka. Dobré ráno. Dobré ráno, po ráno budeme probírat peníze. Ano, podle Českého statistického úřadu vlastně loňská průměrná mzda byla necelých 24 tisíc. Přeci jenom je známo, že 2/3 lidí vůbec na tuto mzdu nedosáhnou. Čím si to vysvětlujete? Tak na začátku si musíme říct, co tady to číslo vlastně znamená. Tady to číslo, které publikuje Český statistický úřad, je holý aritmetický průměr. To znamená, že jsou do něj započítány i mzdy vrcholových manažerů, vedoucích pracovníků se všemi jejich odměnami, bonusy a tak dále. A je to stejně jako když učitelka na základní škole vám počítá na konci školního roku aritmetický průměr a hodnotí váš předmět. A když se vám něco nepovede a objeví se vám ta 5 nebo 4, tak vám to samozřejmě ten průměr zkazí. Tak toto pokud si převedeme na tu průměrnou mzdu, tak to je stejný případ. To znamená, že opravdu ty 2/3 lidí, pokud uvidí tady to číslo publikované Českým statistickým úřadem, tak potom, když se podívají na svoji výplatní pásku, tak zjistí, že tak to opravdu není. Proto Český statistický úřad publikuje také jiný údaj, jiný statistický údaj, kterýmu se říká medián. A ten medián, to je vlastně střední hodnota toho mzdového pásma. To znamená, kdybychom si všechny zaměstnance rozdělili přesně na polovinu a vzali tu poloviční hodnotu, tak se dostaneme k tomu mediánu. A ten medián většinou bývá o takových 10 až 15% nižší. Tady v tom případě to znamená, že bychom se dostali na nějaké číslo kolem 20 tisíc korun a to už je trošku reálnější. Vy jste zmínil svobodu, že vlastně největší problém nebo největší zásadní ten parametr jsou profese a také kraje, čili asi jiné peníze má, já nevím, vedoucí banky, ředitel a jiné peníze má někdo z pohostinství. Jaké profese jsou nejvíce placené a jaké nejméně? Tradičně nejvíce placené profese bývají v bankovnictví a peněžní služby a samozřejmě zaměstnání v oboru IT. Nejhůře placené místa jsou většinou méně kvalifikované, nějaké administrativní nebo, jak bych řekl, pomahačské služby. Když srovnáme jednotlivé kraje, vlastně kde vůbec jsou nejnižší mzdy a kde naopak, možná to bude asi pravděpodobně Praha, kde jsou nejvyšší? Je to samozřejmě Praha, protože Praha má svůj specifický status v rámci české ekonomiky a nejmenší mzda je v Karlovarském kraji a potom v Pardubickém kraji, kde ta průměrná mzda osciluje kolem 20 tisíc korun měsíčně. Čili teda rozdíl mezi pražskými mzdami a dejme tomu v toho nechudšího kraje je 10 tisíc. Čím si to vysvětlujete? Takže v Praze sídlí velké společnosti, často vlastněné nadnárodními koncerny a je tady spousta vedoucích pracovníků, to znamená, že tady je větší nárok na kvalifikovanou práci, která je potom samozřejmě lépe ohodnocena. Je tady v Praze samozřejmě jsou zde lepší podmínky pro podnikání, to znamená, že těch pracovních míst se v Praze prostě vytvoří víc než například v Ústí nad Labem nebo v jiném regionu. Takže pokud se někdo přestěhuje z jiných regionů do Prahy, tak na tom bude lépe? To je dvojsečné, protože může na tom být lépe z hlediska toho, co uvidí na konci měsíce na výplatní pásce, ale musíme si říct, že to má i své B a to je vyšší životní náklady. V Praze samozřejmě jsou dražší nájmy, například jsou zde dražší služby, je zde dražší doprava a tak dále. To znamená, že každý člověk, pokud chce přemýšlet o tom, jestli se přestěhuje za Prahou kvůli práci, tak se musí porovnat tady ty objemy v skivách, jestli se mu to vyplatí. Plus jsou zde samozřejmě věci, které se nedají ohodnotit penězi. Vy pracujete v Praze, já pracuji v Praze, takže můžeme potvrdit, že to není jen o penězích, ale je to o stresu, je to o schonu, je to o volném čase a tak dále. A tohle si všechno musíte dát dohromady, pokud se chcete rozhodnout, jestli chcete jít do Prahy, jestli se na to platí, jestli ano nebo ne. V každém případě je tedy pravdou, že je tady větší pravděpodobnost, že člověk v Praze najde snáze práci? Statisticky se dá říci, že ano, ale musíte počítat s tím, že v tom boji o to konkrétní místo se budete muset utkat s mnohem kvalifikovanějšími pracovníky. Jak je to dál s platy vůbec v České republice, tak o tom si budeme povídat v našem ranním ladění i o něco později, ale teď vyrážíme opět.